No, a ta Emma? Nevím, jestli to furt bude. Já se nesmrkám lidi. Tak, můžeme jít hrát. No. Kde zas ta Emma je? To vůbec nevadí. Jinak, dejte mě prosím like. Já si vezmu meč. Emino, jdi pryč. Sereš mě. Hele, Emi, já ho zabiju. Uteč! Já uteču, ale musíš jít někdo zabít, protože jinak to... Nemluv mi do videa, když tady je se mnou Emma. No. Lidi, tady je sklípka. Tady byl. Jo, tady, ježiši, hadí taky, teda, oveska si tady... Nech toho. Já teďka mluvím s tom. Já říkám za... Ne, neříkáš. Au, co mě zabij? Tak, Emma... Co mě zabil? Co mě zabil? No prostě jo, to nejsi ty. Emma. Čau lidi. Spíš já jsem debil.